Takže nazdar lidičky, já jsem Kaj. Mám tady novýho Fiuska v rodině. Kevíněk. Je to, Kevin, spadneš. No, koukej do kamene a nevidí mě. Já na něj dám trošku světla. Jste to viděli, Kevine, koukej, no. Je to čivala, ty jsi to vypl to světlo. Fůr. A prošlíš je stůl. No. Když tak hodně rád si hraje. Co to pořád děláš, jej? Mi normálně klouzl z ruk. Tak jestli ho nevidíte, já vám ho tady takhle ukážu úplně. To asi neuvidíte. Bum. Koukejte, já ho tady nechám takhle stát. A teďka jestli ho vidíte. Kevin, tu máme nějak 2 nebo 3 měsíce. Ty jsi dobrý, Weston. No. Je to prostě můj milášek. Dostali jsme ho od tety zdarma. A teďka mě asi nevidíte. Koukej na kameru. Se ke mně stíráš, co? Prostě ho mám rád. Nikdy v životě ho nikomu neprodám. To říkám. Ale toto video už trvá 2 minuty a 20 sekund. No tak nic. Co děláš? Co děláš s tou nohou? Rbeš mě? No ještě jednou ukážu. Když tak já to stopnu, co si máminy telefon, ten má lepší blesk. Takže jsem tu zpět. Mám tu baterku. No to je Justový klouček. Mám jiný telefon, bohužel nemám. Nemá táta, ten jel zamře. Kam? Pojedeš ty? Si to svítí do čumáku. Vole. A tady už jsem já. Horor. Když tak je noc, já natočím taky s Kevinem. Nebo natočím s Kevinem i s Angie. Angie je jeden menší pejsek. To máme taky. A on mě začíná kousat Kevin. Jo. Koukejte, jo. Koukejte. Vidíte? No, on chce to světlo. Já mu ho nedám jako... To je dědovo. Co děláš? Co děláš, vole? Co? Tlačíš mě. Jsi debil, co? No to začíná vypnout. Hele už. Kevin, nech toho. Au, on je rafl. Tak, když tak milí diváci, já ho pustím. Vidíte ho? Kevine, pojď sem. Já jdu, promiňte. To ani nebudu říkat. Co chtěl říkat, no. Jestli mám baterku, je vám blbě. Nebo sluníčko. Sluníčko v noci. No, to je pěkně blbý. Stále, já jsem se někam hodil. Já odcházím do nebe a umřel jsem.
hustý, co? Toto. Hraju už 5 minut a 16 sekund, tak to by jsem neukončil. Tak schválně. Dvě světla najednou. Jedno bude na tva, jedno bude já mám dělíček. Počkat, já vám to ukážu jinak. Oh yeah, prst mi svítí. Já mám rudý prst. To nějak vstává, nebo co? A teďka to zapálilo. No je docela horká tato. Nebo já jsem tak rychlý, že to ani nevidíte. Tak, jsme po Vánocích, jsme po Silvestru. Skoro mi vybouchla. Spíš mi skoro... No, vybouchla mi petarda u ruky. Skoro mi to utrhlo ruku. Jej. Mamka. Tak nic. Končím. Nazdar. Nazdar, milí lidičky.